Jsou jisté náměty, jejich špoutavost je strhující a přece jsou příliš hrůzné pro literární zpracování. Takovým tématům by se měl romantický autor zdaleka vyhnout, nechce-li své čtenáře popudit nebo odpudit. Bez pohoršení se jich můžeme zmocnit jen tehdy, posvětí-li je a ospravedlní krutá vznešenost pravdy. Chvějeme se například slastnou mukou při četbě o Napoleonově přechodu Berziny, o zemětřesení v Lisabonu, o londýnském moru, řeži noci bartolomějské nebo o udušení 123 vězňů v černé jámě kalkatské. Avšak, co nás na tomto líčení vzrušuje, je pravda, skutečnost, historie. Kdyby si to všechno někdo vymyslel, přijímali bychom to jen s ošklivostí. Jmenoval jsem jen několik významnějších dějinných kalamit, ale v těchto případech působí na naši obraznost právě tak živě jejich rozsah, jako jejich povaha. Nemusím snad připomínat, že z dlouhých a truchlivých výčtů lidských bět bych mohl vybrat četné osudy jednotlivců, naplněné hlubším utrpením, než je kterákoliv z těch obecně známých hromadných pohrom. Být pohřben zaživa patří nesporně k těm nejstrašlivějším mukám, jaká mohou být údělem ubohých smrtelníků. Že se to děje často, velmi často, může sotva popřít člověk uvažující. Rozhraní mezi životem a smrtí bývá neznatelné, matné. Kdo se odváží říci, kde život končí a kde začíná bezživotí? Jsou choroby, při níž se všechny funkce živého organismu zastaví a přece se nezastaví na dobro, jenom se na čas přeruší. Jsou to jen dočasné pauzy v chodu toho nepochopitelného mechanismu. Po určité době jakýsi neviditelný princip opět rozhýbe magické čepy a zakleté soukolí. Ale kde dlela zatím duše? Nezávisle na nevyhnutelném a priorním závěru, že jisté příčiny mají své zákonité následky, totiž, že takové obecně známé případy dočasného zastavení životních funkcí vedou nutně tu a tam k předčasnému pohřbení, tedy nezávislé na této úvaze, svědčí důkazy lékařské a zkušenost běžné praxe prokazatelně o tom, že bezpočet lidí bývá opravdu předčasně pohřbeno. Mohl bych uvést dlouhou řadu spolehlivě ověřených případů. K takové pozoruhodné události došlo například přednedávnem v sousedním Baltimoru. Manželku jednoho z nejváženějších občanů, významného advokáta a člena kongresu, postihla náhlá a nevysvětlitelná choroba, při níž veškerý lékařský nic nezmohl. Po velkých útrapách žena umřela, totiž domněle umřela. Nikdo věru netušil a ani neměl důvod tušit, že není doopravdy mrtva. Jevila všechny obvyklé známky smrti. Rysy v obličeji se jí stáhly a propadly, rty jí mramorově zesinaly, oči ztratily lesk, její tělo vychladlo, tep ustal. 3 dny ji nechali nepohřbenou a za tu dobu stuhla jako kámen. Pohřeb byl zkrátka uspíšen, protože se domnívali, že rozklad znatelně pokročil. Dáma byla uložena do rodinné hrobky, která následující 3 roky zůstala nedotčena. Poté ji otevřeli, aby do ní zabudovali sarkofág. Jaký úděsný otřes však čekal manžela, který sám kryptu otevíral. Když se křídla brány rozestoupila, jakýsi bíle oděný přízrak se mu s chřestotem zhroutil do náruče.
Byla to kostra jeho ženy v dosud nezetlelém rubáši. Pečlivým rozborem se dospělo k závěru, že krátce po pohřbu, snad do dvou dnů, mrtvá ožila a tak mocně se v rakvi zmítala, že rakev sklouzla na podlahu a rozbila se, takže se z ní pohřbená mohla vyprostit. Na nejhořejším stupni schodiště, jež vedlo do oné děsuplné krypty, ležel velký úlomek z rakve. Tou ožila nejspíš bušila do železné brány v zoufalé snaze upoutat něčí pozornost. Při tomto počínání patrně omdlela, anebo podruhé skonala a při pádu se jí rubáš zapletl do železného kování, jež vyčnívalo dovnitř krypty. Tak tam spočinula a takto vzpřímená zetlela. Bylo by snadné připojit k této historii nesčíselně dalších, ale raději od toho upustím, neboť jich věru není zapotřebí, abychom dokázali, že k předčasným pohřbům dochází. Kdykoliv se na hřbitově provádějí nějaké větší práce, ať už z jakéhokoliv důvodu, téměř vždycky se najdou kostry v polohách, které vzbuzují nejhrůznější podezření. Podezření hrůzná. O co však hrůznější úděl sám. Bez váhání se dá říci, že není zážitku, který by byl uspůsobenější přivodit ta nejkrajnější tělesná i duševní muka, než být pohřben před svou vlastní smrtí. Drtivý tlak na plíce, dusivé výpady vlhké prsti, přilnavá lepkavost rubáše, neúprosná sevřenost těsného prostoru, černá tma absolutní noci, ticho jako v podmořské tůni, neviditelná, ale hmatatelná přítomnost červa dobývatele. To vše a k tomu představa vzduchu a trávy nahoře, vzpomínka na drahé přátele, kteří by nás přispěchali zachránit, kdyby se nějak dověděli o našem osudu a zároveň vědomí, že se o něm nikdy nedoví, že jsme beznadějně odsouzeni k osudu člověka skutečně mrtvého. Všechny tyto vjemy a úvahy pravým vnášejí do srdce, které dosud tepe, tak obludný a nesnesitelný děs, že se ho zalekne i ta nejtroufalejší fantazie. Na povrchu země neznáme nic strýznivějšího. V útrobách pekelných si nedovedeme představit nic přízračnějšího. To, co nyní vypovím, jsem na vlastní kůži zažil. Je to osobní, nezahladitelná zkušenost. Po několik let mě sužovaly záchvaty zvláštní choroby, kterou lékaři z nedostatku přesnějšího označení nazývali katalepsií. Třeba, že jak náchylnost k tomuto neduhu, tak jeho bezprostřední příčina a vlastně i skutečná diagnoza zůstávají záhadou, jsou celkem dobře známy jeho příznaky a průběh. Obměny této nemoci spočívají nejspíš v její intenzitě. Někdy postižený leží jen jeden den nebo i kratší dobu ve stavu jakési letargie. Je jako omráčený a znehybnělý, ale tlukot jeho srdce je dosud znatelný, tělo úplně nevychladlo, na lících má lehké růžové skvrny a když mu kertum přiložíme zrcátko, můžeme sledovat ochablou, nevyrovnanou, kolísavou činnost plic. Jindy může takový trans trvat týdny nebo i měsíce, zatímco se lékaři sebe důkladnějším vyšetřováním a sebe přísnějšími zkouškami marně snaží odhalit podstatný rozdíl mezi stavem ochořelého a tím, co nazýváme absolutní smrtí. Před pohřbením zaživa zachrání pacienta obvykle jen to, že jeho přátelé vědí o jeho předchozích kataleptických záchvatech a pak je především důležitá okolnost, že se na nemocném neobjevují známky rozkladu. Nemoc postupuje naštěstí pozvolna. První příznaky, třeba že nápadné, nejsou nějak jednoznačné. Záchvaty jsou postupně výraznější a výraznější a každý další trvá déle než ten předchozí. V tom tkví nejspolehlivější prevence proti osudnému konci.
Nešťastník, jehož první záchvat by byl mimořádně prudký, což se někdy stává, byl by téměř nevyhnutelně odsouzen k pohřbení zaživa. Má choroba se v podstatných rysech nelišila od případů popsaných v lékařských knihách. Někdy jsem bez zjevné příčiny velice zvolna upadal do jakéhosi mrákotného polovědomí či bezvědomí a v tomto bezbolestném stavu neschopen se pohnout a v pravém slova smyslu myslet a přitom stupým letargickým vědomím života i přítomnosti lidí kolem lůžka, jsem setrvával až do okamžiku krize, po níž jsem se vždy rázem vzchopil a opět dokonale vnímal. Jindy mě nával srazil náhle a prudce. Udělalo se mi zle, přepadla mě zimnice a závrať, tělo zmrtvělo a já jsem se zhroutil. Pak jsem týdny živořil v prázdnu, ve tmě a tichu. Vesmír se proměnil v nicotu. Z takovýchto záchvatů jsem se však probíral oproti náhlosti, s jakou se dostavovali, velice pomalu. Jako žebrákovi bez přátela, bez domova bloudícímu za dlouhé pusté zimní noci ulicemi začíná svítat den, tak kliknavě, tak malátně, ale tak povzbudivě se do mé duše znovu vracelo světlo. Pominuli tento sklon ke kataleptickým stavům. Bylo mé zdraví celkem dobré. Vlastně jsem ani nepozoroval, že by je ona choroba nějak ovlivňovala. Leda, že by se jí dal přičítat zvláštní úkaz provázející můj normální spánek. Kdykoliv jsem se probíral z dřímoty, nikdy jsem nemohl ihned úplně sebrat smysly a několik minut jsem jen vytřeštěně a zmateně zíral. Mé celkové duševní schopnosti a zejména paměť byly naprosto utlumeny. Tělesně jsem přitom netrpěl, za to jsem zakoušel nezměrná muka duševní. Mou fantazii zaplavovaly mrtvolné obrazy. Má řeč se hemžila červy, hrobkami a epitafy. Utápěl jsem se ve vidinách smrti. Do mozku se mi ustavičně vtíral přízrak předčasného pohřbení. Úděsná hrozba, jež nade mnou visela, mne pronásledovala neúmorně. A za nocí, kdy strašlivá tma zahalila zemi, jsem o ní přemítal ještě trýznivěji než ve dne. Zoufale jsem odolával spánku, ale když už další bdění nebylo v moci lidské přirozenosti, přece jen jsem usínal, do poslední chvíle zmítán strachem, že se probudím v hrobě. Jakmile jsem však zdříml, rázem byl jsem stržen do světa přeludů, nad nímž na obrovských černých zlověstných křídlech kroužila neodbytná vidina hrobu. Z nesčetných ponurých fantazmat, jež mě skličovala v snách, uvedu jen jeden příznačný výjev. Měl jsem pocit, že jsem déle a hlouběji než obvykle pohřížen do kataleptickém dlby. Náhle se mého čela dotkla ledová ruka a nedůtklivý hůhlavý hlas mi zašeptal do ucha: vstaň! Posadil jsem se. Byla nejčernější tma. Postavu toho, kdo mne probudil, jsem neviděl. Nemohl jsem se upamatovat ani na okamžik, kdy mne záchvat přepadl, ani na místo, kde jsem ulehl. Zůstal jsem chvíli bez hnutí, snaže se usilovně rozpomenout. Studená ruka však chňapla po mém zápěstí a vztekle jim zaškubala, zatímco hůhlavý hlas mne znovu oslovil. Vstaň! Poručil jsem ti přece, abys vstal! A kdo jsi? Zeptal jsem se. Nemám jméno v končinách, kde přebývám, odpověděl hlas truchlivě. Býval jsem člověk, teď jsem běs. Býval jsem krutý, teď jsem ubojí. Cítíš, jak se třesu, zuby mi drkotají, když mluvím. Ne však chladem nekonečné noci, ale odporem. Je to k nesnesení ohyzné, jak můžeš klidně spát.
Ten agonický křik mne stále probouzí. Ten pohled je nad mé síly. Staň přece, pojď se mnou do širé noci. Ukážu ti hroby. Není to strastiplná podívaná. Pohleď. Zhlédl jsem. Nezřená postava, která dosud svírala mé zápěstí, neviditelným pokynem otevřela všechny mohyly světa. Z každé vycházela matná, fosforná záře rozkladu a prosvěcovala až na dno útroby, kde jsem spatřil rubášem zahalená těla, spící v truchlivém obětí z červy. Ale běda! Skutečných spáčů bylo méně, o miliony méně než těch, kteří nezamouřili oka, kteří se v hlubinách nesčetných jam chabě vzpínali a nepokojně převalovali, až jejich pohřební roucha tesklivě šelestila. A viděl jsem, že přemnozí z těch, kdo na pohled pokojně odpočívali, změnili strnulou polohu, v níž byli původně pochováni. A jak jsem třeštil zrak, opět mne oslovil ten hlas. Není to, ach, není to žalostný pohled. Než jsem se však zmohl na jediné slůvko, postava pustila mé zápěstí, fosforná světla pohasla a hroby se rázem uzavřely. Jen změť zoufalých stenů ke mně znovu doléhala. Není to, bože, není to přežalostný pohled. Tyto fantasmagorie, jež se mi zjevovaly v noci, začaly na mne drásavě účinkovat i v bdělých hodinách denních. Už jsem neovládal své nervy. Byl jsem vydán na pospas nepřetržité úzkosti. Zdráhal jsem se cestovat, kamkoliv chodit, zabývat se jakoukoliv činností, jež by mne odvedla z domova. Ano, ani jsem si už netroufal vzdalovat se z dohledu těch, kteří věděli o mé chorobě, neboť jsem se bál, že po obvyklém záchvatu budu pohřben dřív, než bude můj skutečný stav rozpoznán. Pochyboval jsem o péči i o danosti nejbližších přátel. Hrozil jsem se, že jednou, až zůstanu ochromen déle než obvykle, je někdo přesvědčí, že už mne nelze vzkřísit. A protože mi připadalo, že jsem jim na obtíž, začal jsem se dokonce strachovat, že jednou uvítají některý zvlášť tvrdošíný záchvat jako dostatečnou záminku k tomu, aby se mne na dobro zbavili. Marně se mne snažili uchlácholit. Vymáhal jsem svaté přísahy, že mne za žádných okolností nepohřbí dříve, dokud rozklad nepokročí do té míry, že další průtahy budou naprosto neúnosné. Ale i pak zůstávala má vyděšená duše hluchá k rozumným domluvám a neochotná přijmout útěchu. Přichystal jsem celou řadu složitých preventivních opatření. Mezi jiným jsem dal přebudovat rodinnou kryptu tak, aby se dala otevřít zevnitř. Při nepatrném stisku dlouhé páky, jež sahala hluboko do hrobky, se rozevřela železná vstupní vrata. Také jsem zařídil, aby dovnitř mohl volně proudit vzduch i světlo a aby hned vedle rakve, do níž jsem měl být uložen, stály pohotově nádoby s jídlem a vodou. Tato rakev byla teple a měkce vystlána a byla opatřena víkem vybaveným stejným mechanismem jako vchod krypty s dokonaleným opružiny, které by víko při sebemenším pohybu těla bezpečně odklopily. Kromě toho všeho byl do krovu hrobky zasazen velký zvonec, od něhož měl vést motou s otvorem do rakve a tam uvázán kruce neboštíkově. Ale běda, co zmůže všechna ostražitost proti osudu člověka? Ani tyto skvěle vymyšlené záruky nestačí ochránit před ukrutnými mukami ubožáka, jemuž muka předčasného pohřbení osud předurčil. Nadešla chvíle, jako už tolikrát předtím, kdy jsem opět jednou procital z naprostého bezvědomí do prvního chabého, neurčitého pocitu bytí. Pomalu, hlemíždím krokem, se přibližoval mdlý, šedavý úsvit mého bdělého dne. Malátná úzkost, netečné přijímání tupé bolesti,
Stav, kdy se člověk o nic nezajímá, o nic nesnaží, v nic nedoufá. Pak po dlouhé pauze zvonění v uších. Pak uplyne ještě delší doba a v údech začíná svědit a brnět. Pak přichází zdánlivě nekonečné období slastného klidu, za něhož se procítající pocity pracně tvarují do myšlenky. Potom kratičký návrat do nicoty, pak náhlé vzchopení. Posléze se mírně zachvějí víčka a v zápětí tělem jako elektrický otřes projede hrůza, smrtelná a neurčitá, která proudem hrne krev ze spánku k srdci. A nyní přichází první rozhodný pokus myslet, rozpomenout se a částečný pomíjivý zdar. A nyní paměť natolik ožila, že si do jisté míry mohu uvědomit svůj stav. Cítím, že se neprobouzím z obyčejného sna. Vybavuji si, že trpívám záchvaty katalepsie. A konečně, jako by mne zavalil oceán, skrušuje mou vyděšenou bytost ta posupná hrozba, ta přízračná, drtivá, neodbitná představa hrobu. Když mne posedla tato domněnka, zůstal jsem několik minut bez pohnutí. Ptáte se proč? Nesebral jsem dost odvahy k sebemenšímu pohybu. Nedokázal jsem napnout ani zlomek vůle, abych se přesvědčil o svém osudu. A přesto mi vskryto duše co si našeptávalo, že je spečetěn. Zoufalství, jedině zoufalství mě přimělo, abych zdvihl svá stěžklá víčka. Byla tma, naprostá tma. Věděl jsem, že záchvat pominul. Věděl jsem, že krize je už dlouho zažehnána. Věděl jsem, že jsem plně nabyl zrakových schopností a přece byla tma, naprostá tma, hluboká, neprostupná, věčná nesvitnost noci. Chtěl jsem vykřiknout. Mé vyprahlé rty i jazyk se o to křečovitě pokusili. Avšak z úst mi nevyšel žádný zvuk. Na propadlých plících, jako by mi ležela hora. Při každém bolestném nadechnutí se vzpínali spolu s rozbušeným srdcem. Nemohoucnost, kterou jsem pocítil, když jsem při tomto úsilí chtěl pohnout čelistmi, mě přesvědčila, že mám podvázanou bradu, tak jak se to dělává mrtvolám. Také jsem měl dojem, že ležím na čemsi tvrdém a také ze stran, jako by mne svíralo cosi prkeného. Až dosud jsem se neodvážil pohnout údy. Teď jsem však prudce natáhl ruce, které spočívaly v skřížené poloze na mé hrudi. Narazily na pevné dřevěné pažení, jež se klenulo těsně nad mou hlavou. Teď už jsem věru nepochyboval o tom, že ležím v rakvi. A v této chvíli nezměrné skličenosti sestoupil ke mně sladký chrup naděje. Rozpomněl jsem se totiž na všechna svá předběžná opatření. S běsilými rozmachy jsem se pokusil odklopit víko. Nepohnulo se. Sáhl jsem si na zápěstí, mám-li na něm smyčku motouzu od zvonce. Nenahmatal jsem ji. V zápětí odlétl můj anděl utěšitel a ještě drtivější zoufalství, než předtím dolehlo na mou bytost. Nemohl jsem nepostřehnout, že neležím na poduškách, jimiž jsem tak pečlivě vystlal svou rakev a do chřípí mi náhle zavanul příznačný pach vlhké prsti. Závěr byl nezvratný. Nejsem ve své kryptě. Záchvat nezastihl mimo domov, mezi neznámými lidmi a ti mne zakopali jako psa, zatloukli do nějaké nuzné rakve a hodili do nějaké sprosté bezejmenné jámy. Jak tato strašlivá jistota neúprostně pronikla až do nejniternějších koutů mé duše, napěl jsem ještě jednou všechny své síly a hlasitě vykřikl. Dlouhý, divoký, táhlý výkřik či agonický stan se rozlehl říší posvětní noci. Hej, co je to tady? Ozval se na to drsný hlas. Co má k čertu tohle znamenat? Přidal se druhý.
Co tě to napadlo, vřeště tady jako pavián, zvolal třetí. Načež jsem nechopila rota surovců a bez okolků mnou snad několik minut cloumala. Nevyburcovali mne ze spánku, vlastním křikem jsem už totiž procitl, ale dokonale vzpružili mou paměť. Tato událost se přihodila nedaleko Richmondu ve státě Virginie. Vydal jsem se s přítelem na loveckou výpravu podél břehu řeky James. Urazili jsme proti proudu několik mil, když nás zaskočila bouře. Už se schylovalo k večeru a jediný úkryt nám skýtala zakotvená malá šalupa naložená zahradní hlínou. Uvelebili jsme se v její kabině, jak to jen šlo, a strávili tam noc. Pryčna, kterou jsem obsadil, byla úplně holá, bez jediné přikrývky. Její šířka nepřesahovala 18 palců. Právě tolik měřila vzdálenost od jejího spodku k podlaze paluby. Dalo mi dost práce, než jsem se na lůžko vtěsnal. Nicméně jsem spal tvrdě. A celé mé vidění, neboť to nebyl sen ani noční můra, vzniklo z docela přirozených důvodů. Jednak zapůsobilo prostředí, v němž jsem uléhal, jednak má náchylnost k jistým představám a vše dovršila nesnadnost, o níž jsem se již zmínil, s jakou ještě dlouho po probuzení z normálního spánku dávám dohromady své smysly a znovu nabývám paměť. Muži, kteří mnou třásli, byla posádka šalupy a několik dělníků, kteří skládali její náklad. Ten právě vydával onen zemní pach. Má brada vězila v hedvábném šátku, který jsem si uvázal kolem hlavy místo noční čapky, kterou obvykle nosívám. Avšak muka, která jsem vytrpěl, se nepochybně vyrovnala utrpení předčasně pohřbeného člověka. Ovšem, tento zlý zážitek splodil i cosi dobrého, neboť právě svou nadměrností přivodil v mé povaze nevyhnutelný zvrat. Mé duševní zdraví se zlepšilo. Vypravil jsem se do ciziny, podnikal jsem namáhavé výlety, vdechoval jsem svěží nebeský vzduch. Začal jsem přemýšlet o jiných námětech, než je smrt. Odvrhl jsem nejen lékařské knihy, ale i bombastické morbidity o hřbitovech, strašidelné povídačky a podobný škvár. Zkrátka, stal se ze mne nový člověk. Od oné pamětihodné noci jsem se zbavil navždy záhrobních úzkostí a s nimi zmizela i má neblahá choroba. Možná, že ty úzkostné stavy byly spíš její příčinou, než následkem. Jsou okamžiky, kdy se i střízlivému oku rozumu jeví náš truchlivý lidský svět jako hotové peklo. Avšak naše obraznost se nemůže jako Karathis beztrestně ponořit do všech jeho hlubin. Trudný zástup záhrobních hrůz, to není běda pouhopouhá smyšlenka. Avšak tyto hrůzy musí spát jako démoni doprovázející Afrasiába na jeho plavbě po Oxu. Musí spát, sice nás pohltí. Nesmíme rušit jejich spánek, nebo zahyneme. Teple a měkce vystlána a byla opatřena víkem vybaveným stejným mechanismem jako vchod krypty, zdokonaleným opružiny, které by víko při sebemenším pohybu těla bezpečně odklopily. Kromě toho všeho byl do krovu hrobky zasazen velký zvonec, od něhož měl vést motou s otvorem do rakve a tam uvázán kruce neboštíkově. Ale běda, co zmůže všechna ostražitost proti osudu člověka? Ani tyto skvěle vymyšlené záruky nestačí ochránit před ukrutnými mukami ubožáka, jemuž muka předčasného pohřbení osud předurčil.
Nadešla chvíle, jako už tolikrát předtím, kdy jsem opět jednou procital z naprostého bezvědomí do prvního chabého, neurčitého pocitu bytí. Pomalu, hlemíždím krokem, se přibližoval mdlý, šedavý úsvit mého bdělého dne. Malátná úzkost, netečné přijímání tupé bolesti, stav, kdy se člověk o nic nezajímá, o nic nesnaží, v nic nedoufá. Pak po dlouhé pauze zvonění v uších. Pak uplyne ještě delší doba a v údech začíná svědit a brnět. Pak přichází zdánlivě nekonečné období slastného klidu, za něhož se procítající pocity pracně tvarují do myšlenky. Potom kratičký návrat do nicoty, pak náhlé vzchopení. Posléze se mírně zachvějí víčka a v zápětí tělem jako elektrický otřes projede hrůza, smrtelná a neurčitá, která proudem hrne krev ze spánku k srdci. A nyní přichází první rozhodný pokus myslet, rozpomenout se a částečný pomíjivý zdar. A nyní paměť natolik ožila, že si do jisté míry mohu uvědomit svůj stav. Cítím, že se neprobouzím z obyčejného sna. Vybavuji si, že trpívám záchvaty katalepsie. A konečně, jako by mne zavalil oceán, skrušuje mou vyděšenou bytost ta posupná hrozba, ta přízračná, drtivá, neodbitná představa hrobu. Když mne posedla tato domněnka, zůstal jsem několik minut bez pohnutí. Ptáte se proč? Nesebral jsem dost odvahy k sebemenšímu pohybu. Nedokázal jsem napnout ani zlomek vůle, abych se přesvědčil o svém osudu. Připojit k této historii nesčíselně dalších, ale raději od toho upustím, neboť jich věru není zapotřebí, abychom dokázali, že k předčasným pohřbům dochází. Kdykoliv se na hřbitově provádějí nějaké větší práce, ať už z jakéhokoliv důvodu, téměř vždycky se najdou kostry v polohách, které vzbuzují nejhrůznější podezření. Podezření hrůzná, o co však hrůznější úděl sám. Bez váhání se dá říci, že není zážitku, který by byl uspůsobenější přivodit ta nejkrajnější tělesná i duševní muka, než být pohřben před svou vlastní smrtí. Drtivý tlak na plíce, dusivé výpady vlhké prsti, přilnavá lepkavost rubáše, neúprosná sevřenost těsného prostoru, černá tma absolutní noci, ticho jako v podmořské tůni, neviditelná, ale hmatatelná přítomnost červa dobývatele. To vše a k tomu představa vzduchu a trávy nahoře, vzpomínka na drahé přátele, kteří by nás přispěchali zachránit, kdyby se nějak dověděli o našem osudu a zároveň vědomí, že se o něm nikdy nedoví, že jsme beznadějně odsouzeni k osudu člověka skutečně mrtvého. Všechny tyto vjemy a úvahy pravým vnášejí do srdce, které dosud tepe, tak obludný a nesnesitelný děs, že se ho zalekne i ta nejtroufalejší fantazie. Na povrchu země neznáme nic strýznivějšího. V útrobách pekelných si nedovedeme představit nic přízračnějšího. To, co nyní vypovím, jsem na vlastní kůži zažil. Je to osobní, nezahladitelná zkušenost. Po několik let mě sužovaly záchvaty zvláštní choroby, kterou lékaři z nedostatku přesnějšího označení nazývali katalepsií. Třebaže jak náchylnost k tomuto neduhu, tak jeho bezprostřední příčina a vlastně i skutečná diagnoza zůstávají záhadou, jsou celkem dobře známy jeho příznaky a průběh. Obměny této nemoci spočívají nejspíš v její intenzitě. Někdy postižený leží jen jeden den nebo i kratší dobu ve stavu jakési letargie.
Je jako omráčený a znehybnělý, ale tlukot jeho srdce je dosud znatelný. Tělo úplně nevychladlo. Na lících má lehké růžové skvrny a když mu kertum přiložíme zrcátko, můžeme sledovat ochablou, nevyrovnanou, kolísavou činnost plic. Zaplavovaly mrtvolné obrazy. Má řeč se hemžila červy, hrobkami a epitafy. Utápěl jsem se ve vidinách smrti. Do mozku se mi ustavičně vtíral přízrak předčasného pohřbení. Úděsná hrozba, jež nade mnou visela, mne pronásledovala neúmorně. A za nocí, kdy strašlivá tma zahalila zemi, jsem o ní přemítal ještě trýznivěji než ve dne. Zoufale jsem odolával spánku. Ale když už další bdění nebylo v moci lidské přirozenosti, přece jen jsem usínal, do poslední chvíle zmítán strachem, že se probudím v hrobě. Jakmile jsem však zdříml, rázem byl jsem stržen do světa přeludů, nad nímž na obrovských černých zlověstných křídlech kroužila neodbytná vidina hrobu. Z nesčetných ponurých fantazmat, jež mě skličovala v snách, uvedu jen jeden příznačný výjev. Měl jsem pocit, že jsem déle a hlouběji než obvykle pohřížen do kataleptickém dlby. Náhle se mého čela dotkla ledová ruka a nedůtklivý huhlavý hlas mi zašeptal do ucha: vstaň! Posadil jsem se. Byla nejčernější tma. Postavu toho, kdo mne probudil, jsem neviděl. Nemohl jsem se upamatovat ani na okamžik, kdy mne záchvat přepadl, ani na místo, kde jsem ulehl. Zůstal jsem chvíli bez hnutí, snaže se usilovně rozpomenout. Studená ruka však chňapla po mém zápěstí a vztekle jim zaškubala, zatímco huhlavý hlas mne znovu oslovil. Vstaň! Poručil jsem ti přece, abys vstal! A kdo jsi? Zeptal jsem se. Nemám jméno v končinách, kde přebývám, odpověděl hlas truchlivě. Býval jsem člověk, teď jsem běs. Býval jsem krutý, teď jsem ubojí. Cítíš, jak se třesu, zuby mi drkotají, když mluvím. Ne však chladem nekonečné noci, ale odporem. Je to k nesnesení ohyzné, jak můžeš klidně spát. Ten agonický křik mne stále probouzí, ten pohled je nad mé síly. Staň přece, pojď se mnou do širé noci, ukážu ti hroby. Není to strastiplná podívaná, pohleď. Zhlédl jsem. Nezřená postava, která dosud svírala mé zápěstí, neviditelným pokynem otevřela všechny mohy, které byly původně pochováni. A jak jsem třeštil zrak, opět mne oslovil ten hlas. Není to, ach, není to žalostný pohled. Než jsem se však zmohl na jediné slůvko, postava pustila mé zápěstí, fosforná světla pohasla, a hroby se rázem uzavřely, jen změť zoufalých stenů ke mně znovu doléhala. Není to, bože, není to přežalostný pohled? Tyto fantasmagorie, jež se mi zjevovaly v noci, začaly na mne drásavě účinkovat i v bělých hodinách denních. Už jsem neovládal své nervy. Byl jsem vydán na pospas nepřetržité úzkosti. Zdráhal jsem se cestovat, kamkoliv chodit, zabývat se jakoukoliv činností, jež by mne odvedla z domova. Ano, ani jsem si už netroufal vzdalovat se z dohledu těch, kteří věděli o mé chorobě, neboť jsem se bál, že po obvyklém záchvatu budu pohřben dřív, než bude můj skutečný stav rozpoznán. Pochyboval jsem o péči i o danosti nejbližších přátel. Hrozil jsem se, že jednou, až zůstanu ochromen déle než obvykle, je někdo přesvědčí, že už mne nelze vzkřísit. A protože mi připadalo, že jsem jim na obtíž, začal jsem se dokonce strachovat, že jednou uvítají některý zvlášť tvrdošíný záchvat jako dostatečnou záminku k tomu, aby se mne na dobro zbavili. Marně se mne snažili uchlácholit.
Vymáhal jsem svaté přísahy, že mne za žádných okolností nepohřbí dříve, dokud rozklad nepokročí do té míry, že další průtahy budou naprosto neúnosné. Ale i pak zůstávala má vyděšená duše hluchá k rozumným domluvám a neochotná přijmout útěchu. Přichystal jsem celou řadu složitých preventivních opatření. Mezi jiným jsem dal přebudovat rodinnou kryptu tak, aby se dala otevřít zevnitř. Při nepatrném stisku dlouhé páky, jež sahala hluboko do hrobky, se rozevřela železná vstupní vrata. Také jsem zařídil, aby dovnitř mohl volně proudit vzduch i světlo a aby hned vedle rakve, do níž jsem měl být uložen, stály pohotově nádoby s jídlem a vodou. Tato rakev byla teple a měkce vystlána a byla opatřena víkem vybaveným stejným mechanismem jako vchod krypty s dokonaleným opružiny, které by víko při sebemenším pohybu těla bezpečně odklopily. Kromě toho všeho byl do krovu hrobky zasazen velký zvonec, od něhož měl vést motou s otvorem do rakve a tam uvázán kruce neboštíkově. Čel jsem se dokonce strachovat, že jednou uvítají některý zvlášť tvrdošíný záchvat jako dostatečnou záminku k tomu, aby se mne na dobro zbavili. Marně se mne snažili uchlácholit. Vymáhal jsem svaté přísahy, že mne za žádných okolností nepohřbí dříve, dokud rozklad nepokročí do té míry, že další průtahy budou naprosto neúnosné. Ale i pak zůstávala má vyděšená duše hluchá k rozumným domluvám a neochotná přijmout útěchu. Přichystal jsem celou řadu složitých preventivních opatření. Mezi jiným jsem dal přebudovat rodinnou kryptu tak, aby se dala otevřít zevnitř. Při nepatrném stisku dlouhé páky, jež sahala hluboko do hrobky, se rozevřela železná vstupní vrata. Také jsem zařídil, aby dovnitř mohl volně proudit vzduch i světlo a aby hned vedle rakve, do níž jsem měl být uložen, stály pohotově nádoby s jídlem a vodou. Tato rakev byla teple a měkce vystlána a byla opatřena víkem vybaveným stejným mechanismem jako vchod krypty s dokonaleným opružiny, které by víko při sebemenším pohybu těla bezpečně odklopily. Kromě toho všeho byl do krovu hrobky zasazen velký zvonec, od něhož měl vést motou s otvorem do rakve a tam uvázán kruce neboštíkově. Ale běda! Co zmůže všechna ostražitost proti osudu člověka? Ani tyto skvěle vymyšlené záruky nestačí ochránit před ukrutnými mukami ubožáka, jemuž muka předčasného pohřbení osud předurčil. Nadešla chvíle, jako už tolikrát předtím, kdy jsem opět jednou procital z naprostého bezvědomí do prvního chabého, neurčitého pocitu bytí. Pomalu, hlemíždím krokem, se přibližoval mdlý, šedavý úsvit mého bdělého dne. Malátná úzkost, netečné přijímání tupé bolesti, stav, kdy se člověk o nic nezajímá, o nic nesnaží, v nic nedoufá. Pak po dlouhé pauze zvonění v uších. Pak uplyne ještě delší doba a v údech začíná svědit a brnět. Pak přichází zdánlivě nekonečné období slastného klidu, za něhož se procítající pocity pracně tvarují do myšlenky. Potom kratičký návrat do nicoty, pak náhlé vzchopení. Posléze se mírně zachvějí víčka a v zápětí tělem sledovat ochablou, nevyrovnanou, kolísavou činnost plic. Jindy může takový trans trvat týdny nebo i měsíce, zatímco se lékaři sebe důkladnějším vyšetřováním a sebe přísnějšími zkouškami marně snaží odhalit podstatný rozdíl mezi stavem ochořelého a tím, co nazýváme absolutní smrtí. Před pohřbením zaživa zachrání pacienta obvykle jen to, že jeho přátelé vědí o jeho předchozích kataleptických záchvatech a pak je především důležitá okolnost,
že se na nemocném neobjevují známky rozkladu. Nemoc postupuje naštěstí pozvolna. První příznaky, třeba že nápadné, nejsou nějak jednoznačné. Záchvaty jsou postupně výraznější a výraznější a každý další trvá déle než ten předchozí. V tom tkví nejspolehlivější prevence proti osudnému konci. Nešťastník, jehož první záchvat by byl mimořádně prudký, což se někdy stává, byl by téměř nevyhnutelně odsouzen k pohřbení zaživa. Má choroba se v podstatných rysech nelišila od případů popsaných v lékařských knihách. Někdy jsem bez zjevné příčiny velice zvolna upadal do jakéhosi mrákotného polovědomí či bezvědomí a v tomto bezbolestném stavu neschopen se pohnout a v pravém slova smyslu myslet a přitom stupým letargickým vědomím života i přítomnosti lidí kolem lůžka, jsem setrvával až do okamžiku krize, po níž jsem se vždy rázem vzchopil a opět dokonale vnímal. Jindy mě nával srazil náhle a prudce. Udělalo se mi zle, přepadla mě zimnice a závrať, tělo zmrtvělo a já jsem se zhroutil. Pak jsem týdny živořil v prázdnu, ve tmě a tichu. Vesmír se proměnil v nicotu. Z takovýchto záchvatů jsem se však probíral oproti náhlosti, s jakou se dostavovali, velice pomalu. Jako žebrákovi bez přátela, bez domova bloudícímu za dlouhé pusté zimní noci ulicemi začíná svítat den, tak liknavě, tak malátně, ale tak povzbudivě se do mé duše znovu vracelo světlo. Pominuli tento sklon ke kataleptickým stavům. Bylo mé zdraví celkem dobré. Vlastně jsem ani nepozoroval, že by je ona choroba nějak ovlivňovala. Leda, že by se jí dal přičítat zvláštní úkaz pro vás procitel z naprostého bezvědomí do prvního chabého, neurčitého pocitu bytí. Pomalu, hlemíždím krokem, se přibližoval mdlý, šedavý úsvit mého bdělého dne. Malátná úzkost, netečné přijímání tupé bolesti, stav, kdy se člověk o nic nezajímá, o nic nesnaží, v nic nedoufá. Pak, po dlouhé pauze, zvonění v uších. Pak uplyne ještě delší doba a v údech začíná svědit a brnět. Pak přichází zdánlivě nekonečné období slastného klidu, za něhož se procítající pocity pracně tvarují do myšlenky. Potom kratičký návrat do nicoty, pak náhlé vzchopení. Posléze se mírně zachvějí víčka a v zápětí tělem jako elektrický otřes projede hrůza, smrtelná a neurčitá, která proudem hrne krev ze spánku k srdci. A nyní přichází první rozhodný pokus myslet, rozpomenout se a částečný pomíjivý zdar. A nyní paměť natolik ožila, že si do jisté míry mohu uvědomit svůj stav. Cítím, že se neprobouzím z obyčejného sna. Vybavuji si, že trpívám záchvaty katalepsie. A konečně, jako by mne zavalil oceán, skrušuje mou vyděšenou bytost ta posupná hrozba, ta přízračná, drtivá, neodbitná představa hrobu. Když mne posedla tato domněnka, zůstal jsem několik minut bez pohnutí. Ptáte se proč? Nesebral jsem dost odvahy k sebe menšímu pohybu. Nedokázal jsem napnout ani zlomek vůle, abych se přesvědčil o svém osudu. A přesto mi vskryto duše cosi našeptávalo, že je spečetěn. Zoufalství, jedině zoufalství mě přimělo, abych zdvihl svá stěžklá víčka. Byla tma, naprostá tma. Věděl jsem, že záchvat pominul. Věděl jsem, že krize je už dlouho zažehnána. Věděl jsem, že jsem plně nabyl zrakových schopností a
Před sebe tma, naprostá tma, hluboká, neprostupná, věčná nesvitnost noci. Chtěl jsem vykřiknout. Ne, vyprahlé rty i jazyk se o to křečovitě pokusili. Avšak z úst mi nevyšel žádný zvuk. Na propadlých plících, jako by mi ležela hora. Při každém bolestném nadechnutí se vzpínali spolu s rozbušeným srdcem. Nemohl